Tankové ESO. Tohle čestné označení dříve náleželo tankistovi, který měl dokonalý cit pro svůj stroj a schopnost rychlé reakce na měnící se bojové podmínky a zároveň zničil alespoň 5 nepřátelských strojů. V dnešní době, když slyšíte, že je někdo dobrým tankistou, představíte si zhruba něco takového. Zdravím, já jsem Super Kravaťák. Jak zničit v jedné bitvě 10 vozidel? Mám 5 kilů. Duže dobrá. Jedu dál. A ještě IKVčko. Hotovo, doděláno. Tak se mi to líbí! Ač je výsledek virtuální bitvy sebelepší, stále se jedná o prostou počítačovou hru, pro kterou zapomínáme, že v dřívějších dobách nazvat se tankistou znamenalo dokonale znát své vozidlo, které se stalo náhradním domovem celé osádky, umět ho efektivně ovládat a úspěšně plnit bojové úkoly. Mezi nimi však svými často hrdinskými a nevšedními činy zešli tankisté nejlepší z nejlepších, kteří si zasloužili honosný titul Tankové ESO a na ně se v dnešním videu podíváme. Top 5 nejlepších tankistů všech dob. Páté místo, Lafayette G. Poole. Tento americký voják se narodil v Texasu roku 1919. Úspěšně absolvoval středoškolské vzdělání, později se vydal ke studiu na vysokou katolickou školu. A že by byl čistá křesťanská duše, se říct úplně nedá. Měl totiž rád box a až tak moc, že postoupil až do šampionátu v Chicagu. Jeho vůle zápasit se mu v žilách držela, proto podal přihlášku k námořnictvu. Nicméně kvůli vadě zraku nemohl být přijat, za což může být možná i rád, jinak by se z něho pravděpodobně legenda nemusela stát, aspoň teda ta tanková. Byl pečlivý, vše plnil řádně a co nejrychleji. A díky tomu byl také povýšen do hodnosti četaře. Jeho první bojové nasazení, o to víc významné, bylo ve Francii při vylodění v Normandii. Byl velitelem tanku M4A1 Sherman, jež nesl 75 mm kanón a tank nesl název In the Mood. V překladu V náladě, podle stejnojmenného filmu od Glena Millera. Později pod jeho velení spadly další dva Shermany a s nimi se mu podařilo vyřídit 12 tanků, 258 obrněných vozidel a samohybných děl. A to vše během pouhých 81 dnů. Ne každý den bylo však posvícení. Četař Poole byl ošklivě zasažen střepinou granátu, což vedlo k pozdější amputaci jeho nohy. Jeho válečné úspěchy vedly k jeho povýšení do hodnosti praporčíka. Mezi Američany si také zasloužil přezdívku Válečný táta, kterou si udržel až do jeho smrti v roce 1991. Lafayette G. Poole si vysloužil řadu ocenění a zlomek z nich byla například Stříbrná hvězda či Purpurové srdce. Pokud vám byl příběh tohoto vojáka povědomý, může to být díky tomu, že v roce 2014 byl na jeho počest natočen film Fury, kde ho stvárnil samotný Brad Pitt. Čest jeho památce. Čtvrté místo, Radley Walters. Celým jménem Sidney Wolfe Radley Walters byl voják ve službách Kanady. Úspěšně absolvoval jak studium na střední škole, tak i na vysoké a v ten samý rok, kdy získal titul, tedy v roce 1940, nastoupil do kanadské armády. Byl ihned jmenován do důstojnické hodnosti a po pár letech služby byl pověřen společně s jeho spolubojovníky stejným úkolem jako předešlý tankista, tedy k eliminaci síly německého nepřítele po jejich vylodění v Normandii. Pro plnění tohoto náročného úkolu dostal pod svá bedra tank Sherman Firefly, přezdívaný SOP, a i přes jeho standardní pěchotní výcvik a žádné zkušenosti s velením tanku dokázal pořádně zatopit německému nepříteli. V následujících měsících bojoval v mnoha dalších bitvách a byl mezi svým plukem známý svou péčí a respektem ke svým spoluvojákům. Ani jeho kariéra se však neobešla bez obětí. Byl třikrát zraněn a ze všeho nejvíce, když pod jeho průzkumným autem vybuchla skrytá pozemní mina a upadl do bezvědomí. Navzdory těmto neúspěchům však pokaždé znovu zasedl za kormidlo svého Shermana a na konci války byl znám jako špičkové tankové ESO západních spojenců s celkem 18 sestřely tanků. Radley Walters odešel v prosinci 1974 do výslužby s hodností brigádního generála a v roce 2015 umírá ve svých 95 letech. Byl vyznamenán řádem za vynikající službu a vojenským křížem za své neuvěřitelné vedení a galantnost. Na jeho počest nese Buronský park ve Francii jeho jméno a hold mu vzdala také hra World of Tanks, kde můžete získat jeho medaili za zničení 8 až 9 tanků v jedné bitvě. Za tyto nevšední činy si pan generál zaslouží naše uznání. Třetí místo, Lavrněnko Dmitrij Fjodorovič. Tento sovětský voják se narodil ve městě Krasnodar, ležící na hranici dnešní Evropy v roce 1914. Už od raného mládí mu byl život vojáka blízký díky jeho otci, který bojoval v první světové válce. Otec mu však umírá brzy a po zbytek mládí Lavrněnka ho vychovává sama matka. Vystudoval střední školu, poté i vysokou a stal se učitelem. Školáci byli v této době asi stejně hloupí puberťáci jako dnes, a tak svůj chtíč někomu urvat hlavu, šel
raději zužitkovat do armády, k níž se přihlásil v roce 1934. 4 roky stačili Lavrněnkovi k úspěšnému absolvování tankového kurzu, po němž se stal velitelem tanku T-34-76. Lavrněnko byl slavný tím, že tank pod jeho velením opouštěl boj vždy jako poslední a dobrovolně podstupoval riskantní taktiky. Jako příklad si můžeme uvést jeden z jeho nejúspěšnějších dnů, kdy Lavrněnko spolu s dalšími 3 tanky T-34 zaútočili poblíž jednoho ruského města na 34 německých tanků. Z nich se jim povedlo zničit celkem 15 a zpět se vrátili zcela bez ztrát. Celkově jich vyřadil 52. Většinu z nich dokonce stihl zrujnovat během pouhých 6 týdnů. Tohle tankové ESO je dnešním prvním, který bohužel zahynul přímo na bojišti. V jedné obci pod těžkou palbou vystoupil Lavrněnko z tanku a chystal se podat hlášení o průběhu boje veliteli, což se mu však stalo osudným. Střepina granátu ukončila jeho život. Umírá ve 27 letech roku 1941. Dosáhl hodnosti nadporučíka a až po dlouhých 45 letech v roce 1990 mu byl posmrtně udělen řád hrdina Sovětského svazu. Za své činy si zaslouží umístění v dnešním žebříčku. Druhé místo, Alfie Nichols. Další tankové ESO v dnešním žebříčku pochází pro změnu z Velké Británie. O jeho raném životě moc nevíme, za to víme, že i on se do dějin zapsal jako jeden z nejvýznamnějších tankistů. Již od mládí byl Alfie dobrým střelcem, byť svůj uplatňoval ne zrovna tím nejlepším způsobem. V předválečné době byl totiž zarytým pytlákem. Později však narukoval do britské armády a mohl tak místo zvěře lovit nacistické vojáky. Byl jmenován do hodnosti desátníka a posléze byl odveden se svými spolubojovníky do války o Afriku. Tam se také jeho jméno dostalo hluboko do povědomí všem britským vojákům. Při bitvě o El Alamein se tomuto britskému vojákovi podařilo zlikvidovat nejméně 40 nepřátelských tanků, za což mu na osobní příkaz generála Montgomeryho byl udělen medál. S ním se dokonce poté i setkal. Alfie Nichols byl mimořádným střelcem. S jeho Shermanem mu nedělalo problém vyřadit kilometr vzdálený nepřátelský tank na první dobrou. Ač byl velice úspěšným a všeznámým vojákem, i přesto si zachoval svou skromnost a nikdy se svými činy nechlubil. Tento obávaný střelec Shermanu nahnal hruzu nejednomu příslušníku Afrika Korps. Desátník Alfie Nichols byl zkrátka tankistou s velkým T. První místo, Kurt Knispel. Patrně nejlepším tankistou druhé světové války se stal poddůstojník četař Kurt Knispel, který ač sloužil pod říšskou vlajkou, na svět přišel a také z něj sešel na území dnešního Česka. Kurt se narodil roku 1921 nedaleko města Jeseník v obci Salisov, jež leží těsně u německé hranice. Jeho otec pracoval v nedaleké továrně na automobily a zřejmě právě zde získal Knispel základní vztah k technice. Tento vztah se ještě prohloubil, když se do učení na automechanika. Výuční list úspěšně získal v roce 1940, ale vzhledem k tomu, že už v téhle době probíhaly zuřivé boje druhé světové války, místo autodílny Kurt zvolil poněkud jinou cestu. Chtěl se stát tankistou. U Opavy absolvoval standardní pěchotní výcvik a prvním typem tanku, se kterým přišel do styku, byl Panzer 1. Ten již byl pro bojové využití zastaralý, nicméně byl dostatečný k přípravě budoucích tankistů. Jen pár dní poté, co Knispel dokončil výcvik, obdržela jeho jednotka rozkaz opustit stmelovací výcvikový tábor a zamířit na východ k sovětským hranicím do boje. V průběhu druhé světové války bojoval prakticky ve všech typech německých tanků, jako nabíječ, střelec i velitel. Jeho úspěchy, pokud se to tak dá říci, byly neuvěřitelné. Kurt Knispel zničil více nepřátelských tanků než kdokoliv jiný v historii. A že kolik? Nikdo přesně neví, nicméně se odhaduje 200 zářezů. Válka bude synonymem pro násilí pravděpodobně navždy. A i Kurt Knispel je páchal. Nicméně ne vždy, v každé situaci si může člověk vybrat stranu. Byť byl Kurt Knispel nacistou, byl jiný. Byly pro něj přednější lidské životy než nacistický režim. Častokrát se dostával do konfrontace s vyššími německými důstojníky, nejen za jeho neupravený vnější vzhled, kdy nosil dlouhé vlasy a neupravené vousy, ale i za nerespektování jejich rozkazů, se kterými nesouhlasil. Také odmítal účastnit se útoku na civilisty a dokonce při jedné příležitosti fyzicky napadl důstojník.
dobrovolníka, který nelidsky zacházel se sovětskými zajatci. Kurt Knispl nebyl nacistickým ideálem válečného hrdiny a v případě, že by v tanku nebyl tak úspěšný, byl by zcela určitě postaven před vojenský soud a popraven. Kurt zemřel ve stejný den jako Hitler, a to 30. dubna 1945 při bojích na Jižní Moravě. Za svou vojenskou kariéru si četař Knispl vysloužil železný kříž první třídy a zlatý německý kříž. Nejprve byl pohřben na hřbitově polního obvaziště, později v roce 2014 byly jeho ostatky uloženy na ústředním hřbitově v Brně. Německý voják, původem český občan Kurt Knispl, byl nacistickým poddůstojníkem, který byl jeden z mála těch, co se nevyžívali v páchání hrůzných zločinů během druhé světové války. V celkovém důsledku však vyřadil na 200 tanků a tím se stal nejúspěšnějším tankovým SM všech dob. Tankisté, děkuji vám za sledování dnešního videa a doufám, že jste se opět něco nového dozvěděli. Snad se vám díky dnešnímu videu zase o něco rozšířili obzory v námi oblíbeném světě tanků. V dalších videích se na vás budu těšit. Děkuji vám za like, odběr či sdílení.